Mirku, ta univerzální sci-fi, to je propagačně trošku oříšek. Ty vole. Jsem si říkal, že bys to mohl prodat na režiséra. No jo, ale kdo on nám to režíruje? Caban, myslím. Caban, počkej. Caban, Dacan, Fagan, kdo to je? Ježiš, to je ten takovej, jak v tom filmu starým dělá, jo, takový to, je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Vidíš, a to já jsem myslel, že dělá Patrick Swayze. Aha, takže ho nikdo nezná. Hele, co kdybychom dali na plakát, že v tom budou vogoni, spousta vogonů. Sci-fi, tak tam jsou vogoni. No jasně vogoni, no ale to v tom taky musí hrát i Steník. No tak v tom bude hrát i Steník, co by taky dělal jinýho, že jo? Ušetří se past na masku, když tam bude i Steník. Super, no a to by mohli přijet i z Uničova. Vogoni, Uničo, to bude.